Vítkovice v utkání se Zlínem koncertovali. Badal a Smeták posunuli vítkovickou pohodu až do skóre 6-0. Zlín skóroval jedinkrát, když obránce Vavrečka zasmečoval do vlastní sítě. Kombinace Piskoře s Foltou vedla k 7. brance Vítkovic, které dohrávali naplno. V prvním kole play-off budou mít volno. Fabian zvýšil na 8-1 a při vlastním oslabení poděkoval divákům a dokončil útočnou veselohru Vítkovic Folta. Vítkovice Zlín 9-1.